Pan Odvárka je tady s rouškou, děkuji vám. Těším. Tak se podíváme tady na takové novinky. Primula ohrožuje uši Mikuláše s čerty, nesmějí mít příliš andělů, píše na Twitteru. On teďko začal komunikovat na Twitteru poměrně vtipně. Prase vypilo 18 plechovek piva a popralo se s krávou. Ožral kanec a takhle to dopadlo. Ohlášená česká vakcína proti koronaviru podle experta má jedinou chybu. Neexistuje. A vzpěračku nechtěli pustit do letadla, dokud neprokáže, že je žena. To je ona. A tenhle ten ztratil práci ve školce, tenhle učitel, protože děti z něj mají noční můry. Tak jako, to je pro dnešek všechno zatím.